je nejhorší, co můžete dělat, dva na něho ještě v botu, ať se ho napomíná Renda. On... Jo, Renda prostě zaprvé nezná, tak určitě si myslím, že to mu řekne něco a jak, ale já si myslím, že Marek ví na té obraně, co má jak čtyř dělat. A že nechválí, tak toto... A tady to odkopnutí jsi mu řekla, jo, jako, řekla jsi mu to. Dobrý, to řekla, tak. Ale zkrát jsi mu to v té hlavě štěpil. To je jak staré pes dětka? 11 měsíců. To je papírová, nebo jo? Ona je pod kvečkovým alfavil a to tady tak nevím. No to je Lenkina vrátila ve tom. Teda hodně domů. Já jsem ho viděla teďka na obranách, tam jako on se sklidnil za ten rok úplně. No vypadal takový šelijaký prvně, teď se to... Jo, a teďka se ale úplně... Myslím, že tam na cvičáku máme i jeho sestřenici ještě, i to taky vypadá. Ale ta už má trošku nervičky, tam už to není úplně... Najdi malý nějaká vyrovnaný, no to hodně těžké. To je těžké. A je to, to zdraví tam lice hrozně už. Šeliaky. A u Terera si ne to... Ne.